Kdo to psal tento? Kdo to psal? Já se omlouvám. Mě to dojelo. A teď vážně, je čas na Hyponiu. Vítám vás u dalšího letního dílu Hyponius, ve kterém si odpovíme na tyto otázky. Jak správně nastavit životní pojištění, hypotéka a smlouva na dobu určitou, žádost o hypotéku v mateřství? Než se pustíme do odpovědí na tyto otázky, nezapomeňte nám dát like a odběr a podpořte tím naši tvorbu. Nastavení životního pojištění je důležitá věc a nemělo by se podceňovat. Člověk musí brát v úvahu veškerá rizika, která ho mohou potenciálně ohrozit. A je důležité si uvědomit, jak má být správně pojištěn. Není to jen o závazcích a nutných platbách, ale i o plánech a cílech, kterých chcete dosáhnout a v případě výpadku příjmu mohou být tyto plány ohroženy. Mezi nejčastější rizika, které se pojišťují, jsou pro případ smrti, invalidity, závažných nemocí a trvalých následků. Nejlevněji vás pojištění vyjde v mladším věku. S přibývajícím věkem roste riziko zdravotních problémů, díky kterým se pojištění může prodražit anebo zesložitit. Více o tom, jak nastavit životní pojištění, se dozvíte v článku na našem webu. Odkaz najdete v popisku pod videem. Lze získat hypotéku, když mám smlouvu na dobu určitou? Určitě ano. Je nepotřeba mít na paměti, že to má svoje pravidla. Stejně jako u doby neurčité, nesmíte být v období žádosti o hypotéku ve zkušební době. A to jsou první 3 měsíce od začátku pracovního vztahu. V případě, že se vám smlouva obnovuje, pak je třeba doložit, že se jedná o prodloužení předcházející smlouvy, aby se zkušební doba nepočítala. Dalším pravidlem je určitě fakt, že by vám smlouva neměla končit za méně jak 3 měsíce. Samozřejmě jsou některá povolání zvýhodněná, a to zejména ty ve státní správě, jako jsou policisté, hasiči a doktoři, kde se smlouva na dobu určitou běžně uzavírá. Zahájili jste nové zaměstnání a zvažujete hypotéku? Určitě si o tomto tématu přečtěte v článku na našem webu. Hypotéka a mateřství určitě se navzájem nevylučují. Je ovšem nutné si tento závazek velice dobře spočítat, protože výpadek příjmů má velký vliv na získání hypotéky. I když si můžete nechat vyplácet mateřskou velmi rychle a ve velkých částkách, banka nemusí tento příjem uznat ve 100%. Je běžné, že právě banky si určují, kolik vám započítají jako příjem v případě mateřské. Pro větší detail o hypotéce v období mateřské se podívejte na náš web www.hyponamienu.cz, kde tato témata více rozebíráme. A to je dnes vše. Pište do komentářů témata, která by vás zajímala, a my je pro vás zpracujeme. Přeji vám, za sebe i celý tým Hypo na míru, krásné léto, mějte se fajn a buďte online. A teď vážně, je čas na Hypo News. Další herec, nepoužitelný. Pište do komentářů témata, která by vás zajímala, a nikdo je pro vás zpracuje a my to natočíme. Mějte se fajn a buďte online.